Zdarec, bejci, vítám vás opět u dalšího videa, tentokrát si jedu rychle pro nástražky, takže zrovna frčím v autě a uvidíme, jestli se nám něco podaří chytit. Každopádně díky, že sledujete, myslím si, že nová kamera tomu trošku více dodá šmrnc a bude vás to bavit o to víc jako mě. Takže uvidíme se samozřejmě od chytání nástražek a dneska jdeme chytat na rybku, na řeku. Takže jsem zvědavý jako prase, protože na té řece přece jenom můžeme chytnout mnohem víc a mnohem větší množství zajímavých ryb. Jdem na to. Všude kukuřice normálně, ale úplně všude, vole. Asi půjdu na Amury nebo na Kapry. Tak jo, už mám pár holek nachytaných, tak uvidíme, jestli se nám něco na to podaří chytit. Tak jo lidi, vypadá to, že jsem měl první záběr, jo. A samozřejmě klasika, jsem to prodrbal. Takže dáme další plotičku. Zahubu hezky. Šubu tam. A jsem prodrbal ten krásný záběr, tyhle. To je blbý, to je blbý. Hop. A uvidíme. Zkontrolujeme asi aj ten levej prut. A plotice je bordel. Co dalo čekat. A nahodíme to tam asi znova, nebo zkusím dát živou ještě, dokud mám. Samozřejmě víme, že když tam dáme živou, tak živá bere. Živou bere. Tak, všichni to tam, jistím za čumáček. Hopla. Mají to tam holky. Šup. Ličku to tam dám. Pávek mi, vole, zase nic nedělá, tak ho budeme přehazovat asi častěji. Musíme ho častěji přehodit, opa. Lidi, možná záběr nalevo, teď jak sleduju ten silon nalevo, tak mi začíná nějak jezdit, ale se splávkem to ještě nic neudělalo. A bolenek. No člověče, tam možná něco bude, vole. Protože vidím, jak to cestuje. Zkusíme seknout a uvidíme. Bordel. A to je jiná, no. Doufám, že žiješ, holka. Co? Plávek mi zmizel. Takže mi zmizel? Jo, no vidím. Tam je vlevo. Zatím asi nic. A nějak cestuje ale. Že by ryba. To je boss, ne? Žiješ? Jo, žiješ. Dáme asi ještě menší ponor. Musím ještě změnit taktiku trošku. Tak jo lidi, vypadá to, že máme první záběr. Tak,
Tak jo, je tam. Pecka. Je tam, je tam. Tak co to máme? Co to máme, co to máme? Vypadá to na... na tloušťa, čověče. Takže první ryba na rýbku. Šup. Na to ani nebudu moc šahat. Tak. Vezmeme Peanus a takovejhle krásný tloušťák. Čus. A pošli něco většího, tyjo, prosím, prosím, tak je nosím. První frajírek na rybku, živou. Šupnu tam další. Tak, tady je nějaká živou živáček, tady je živáček. Šup. Opla. Tak, zabrala nám konečně první ryba, nebo spíš to už je druhej záběr, ale tady toto jsem sekl. A takový malej tloušťák, sekl jsem ho hnedka při startu, jak zabral. Háček měl krásně v koutku a uvidíme, jestli nám ještě něco přijde tady z toho jezu. Držte palce, lidi. To jsem teda to větší. Máme tu větší, uvidíme, co se bude dít. Vlevo mám tu menší, ale zatím nic nejde. Tak, vypadá to, že tam je asi další ryba. No, asi jo. Ty jo, pěkně bolen. Jdeme sekat. Není nic. Škoda. Zkusíme to hodit tomu bolenovi tam před ten čumák a já si myslím, že to nevezne. On jde po větších. Tak jo lidi, mám pro vás takovou zajímavou zprávu. Už jsem měl asi tak 4 záběry, protože vždycky mi to strhlo rybičku. Buď to jsou ty malí jelci nebo raci nebo malí okouni s tím umijou pořádně šmelit. A mně chybí už prostě rybičky, takže mám už jenom jednu. Druhou mám nahozenou, třetí mám taky nahozenou. Teďka jsem to zkusil hodit trošku více doprava, druhou úplně pod ty peře, to je ta větší. Tady jsem si povolil jenom brzdu, kdyby náhodou se rozdělo něco většího a tam je ta menší. Takže uvidíme, jestli dostaneme ještě nějakého jelca a kdyby nic nepřišlo, tak zmizím a uvidíme se u další chytačky s rybkou na řece. Ty rybky obecně je problém nachytat. Jako vím, že kdyby si tady vzal kostňáky a trošku bych si tady jako posadil třeba 2 hodinky, tak bych jako si nachytal rybičky, ale chci ty rybky mít hned, takže většinou hodím čeře a teďka mám záběr asi, ty vole. Normálně jsem měl teďka regulérní záběr, normálně mi to cuklo až s prutem. Uvidíme, vytáhnu to a když tak tam hodím tu poslední rybičku, co mám. Tak, jdem to zkontrolovat. No, klasika. Podle mě je mrtvá ryba, podle mě už sejmul a chcípla, anebo ji jenom okuštoval. Žije. Sejmul ju, sakra. A já potřebuji dát na živý rybičky. Takže se nakrmte, kluci. A dávám tam poslední živou rybku. Ty vole, celkem čilá, no ale jsem celkem zvědavej, ty vole. Jestli na to něco chytnem. Hopla. Jo, žije, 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 žije. Tak jo, vypadá to, že máme tady záběr hezky. Spláveček se nám trošku potopil, jede, jede. Budeme sekat. To je škoda, kurňa, fix. Takže tímto samozřejmě skončil lov na rybku. Ještě nám chvilku
tady tomu levýmu, ale malé rybičky už mi všechny ožrali. A já to určitě nenechám jenom tak být. Samozřejmě díky, že sledujete, bejci. Trošku mě tady sere to, že tady šumí ta voda, ale myslím si, že tohle bude celkem dobře slyšet. Každopádně u dalšího pokračování na rybce, na řece se uvidíme. Nebo pokud mi nezabere tady na tu levou stranu. Našel jsem normálně ještě jednu mrtvou rybku a dostal jsem na ně normálně záběr, tyjo. Počkám chviličičku, asi 10 sekund a sekáme hned. Kurňa. Zase, vole. To mi tak dobře stahovat ty ryby, ty tloušti, vole, ty břici. To je vejti, nevadí. Uvidíme dál. Každopádně já to teď jdu momentálně zbalit, protože už nemám vůbec nic. A uvidíme se u dalšího videa asi, no.